moje dalšího videa. Moc se vám omlouvám, že natáčíme tak pozdě večer. Tak, ten stroj se nám ale povede, že? Já. Tak. Ten mlýn se nám ale povede, že? Ten stroj se nám prostě celý povede. Prosím tě, nezbáň a dělej. No jo, no. Vozík je plnej. A já jdu, prosím tebe. Jsi slabý, měl by si posilovat. Tak, stupnem to tam. Tak. No ale co s kým jahodem budeme dělat? Tyjo, mám samé jahody. Jo, to je bado. Tak už co udělám si z toho jahodovou vodku, ne? To já nevím, počkej, můžeme. Že jo, udělám si jahodovou vodku. No dobře, tak jdeme. Ještě si to pustím hodně. Babíš je nejhorší. Tak, ta hudba je prostě nejlepší, že? A, tenhle trofej mám nejraději. Pojď, prosím tebe, pojď, zahrajem si. Tak dobrá. Já prosím tebe, zpomal. Jejda, od toho se kousek odtrhlo. Proč si tu zeď zašpinil? Já nevím. Čemu chceš vysavač? Tak asi proto, abych to vysál, ne? Ty chceš vysát jahody? A ne, to raději ne. Čum na to. Tak? Ukáž. No? No a teď to do těch jahod, tak spouchni. Co děláš? Vylepšuju. Ty vylepšuješ lustr? Ne. Když mi stál pěkný balík tisícovek. No tak to je možný, ale tak počkej. Tohle bude vynález za 10 milionů. Tak to se vyplatí nebo ne? Asi jo, no. Ale jo, to je celkem dobrý vynález. Vždyť ti to říkám. Mistrům zastavárníkům by se hodil, že? Prosím tebe, ti by ti nabídli asi tak 5. Čeho, dolarů? Já nevím. Za 5 dolarů bych to bral taky. Co děláš? No vysypávám. Koukej na tu krásnou marihuanu, to si uložíme. Tak. Jo. A ne, abys to zase vyhulil jak minule úplně celé sám. No jo, no. A já nejde to najdu trochu pokažený. No rozdíl tebe, počkej. Co děláš? Upsi brýle, jestli nevidí. Jo, počkej, no. Proč jsem zabil toho exekutora? Byl by si dávno na mizině. Proč jsi zabil toho exekutora? Au! To bolí, co děláš? Počkej, prosím tebe, je tu hej? No tak asi ne, škoda. To spíš škoda, že nejsi. Přitáhnu tě. No jo, no. Ale je vážně škoda, že jsi zabil toho exekutora, byl by si dávno na mizině. Čemu máš prašku? Proč asi? Musím to vyprát. No, fakt? Až potom, počkej. Aha, dej to tam. Mám teda ty maliny? Ty maliny, ty malino. A to je malina, ne? No ne, je to jahoda. Aha. Jo tak. Tak to je ideální, no nemyslíte? No já bych řekl, že jo. Na tláku. Tak, marihuanu vytáhnout. Vydop, to se nezeš. Že je tam, co děláš? Co jsi udělal? No, to se nezajímej. Tak dobrá, no. Tak, pokus číslo 2, jo? Tak. Prosím. Tak. A tak to bude prostě nejlepší, že? Mám tu koupaliště. Jo, ty si do té pračky dál, kde po toho exekutuje. Počkej, prosím tě. Já jsem viděl, že z toho nakonec bude. Je, ty do toho dál, že to je pohol. Super. Já
Ten tam dáme potom, prosím tě. Už zase si to udělal z plánu za své obytu popravící. Co mám dělat? Nej! Ale zavodoval jsem alkohol! Hele, to lás bude stát asi 2000 babek, že? No tak ukončíme tohle video, ne? No tak dobré, mějte se.